Štěpane, já začnu přímo u tebe, než se dostaneme k zápasu s Příbramí. První seniorský gól, který si dal v dresu Pirátů a ještě doma v Chomutově. Jaký je to pocit? Jo, tak je to samozřejmě skvělý pocit, takhle před domácím takhle publikem. Bylo to super, celou sezonu jsem nedal góla, takže takhle, že jsem dal v posledním kole, aspoň něco, konečně to tam padlo a je to určitě velká úleva. Jak je to s pukem? Já mám pocit, že tě ho nikdo nepřivezl. Já jsem si to taky myslel, ale Franta Mála mi schoval puk, takže super. Takže poděkování Frantovi. Jo, určitě. Pojďme k tomu gólu. Přemýšlel jsi ještě nad přihrávkou, nebo jsi věděl hned, že budeš střílet? Jo, tak rozhodně jsem přemýšlel jako nad přihrávkou, já jsem tam zase něco chtěl vymýšlet, ale prostě jsem zavřel oči, dal jsem to tam a jsem za to rád. Jaký byl zápas s Příbramí? Přišlo mi to hodně bojovné, podobně jako už všechny poslední zápasy teď v té nadstavbě. Tak bylo to těžký, jako bylo tam hodně soubojů a takhle, ale zase na druhou stranu mi přijde, že to bylo zbytečně moc rozlítaný. Jezdili přečíslení jak my, tak i Příbram, spíš bych řekl, že hlavně Příbram. Dělali jsme tam zbytečné chyby v obraném pásmu, to v playoff nás bude stát hodně, když tam nevydáme 3-5 puků, tak z toho padnou góly, takže v tom se musíme zlepšit, ale jako mělo to úroveň, souboje tam byly, ale jak říkám, škoda těch chyb. Já mám pocit, že i vyloučených bylo poměrně dost, navíc jste se dostali i do 3, takže možná i trošku disciplína? Jo, tak rozhodně i ta disciplína, nějaký fauly tam byly diskutabilní, ale prostě to písnu, takže je to faul a asi, že jsme třeba jako asi méně bruslili, nebo takhle ty souboje jsme si asi pomáhali, jsme si s hokejkama, nevím. Já vím, že ty jsi s Příbramí tady doma ten předchozí zápas nenastoupil, jestli se nepletu, ale já osobně mám takové trošku deja vu, zase taková hraniční situace teď před bránou na hraně vysoké hole, padlo to v kabině? Ten zápas jsem tady odehrál, takže si to pamatuju moc dobře a nebylo to hokejkou, borec to trefilo to do lokte, takže takhle, ale zase to bylo po naší chybě. Dostáváme hodně gólů z těch předbrankových prostorů, což by nemělo být a my beci tam musíme líp čistit. Jak moc teď budeš sledovat zápas v Táboře, vzhledem tomu, že ten nakonec určí, jestli skončíte druzí nebo třetí? Jo, tak určitě už jsme s klukama jsme koukali v kabině, dostali do konce 4-4, tak snad to skončí tou remízou, ale škoda, měli jsme si to zvládnout sami, měli jsme tam ten bod, ale bohužel, takže teď musíme doufat, že uhrajou remízu. Ty se vlastně můžeš těšit v úzovkách na dvě playoff, jak s Litoměřicemi, tak případně tady v Chomutově. Jsi rád, že si sezonu protáhneš? Jo, tak jsem určitě rád, tak přece jsem hokejista, tak nechci mít prostě 2 měsíce volno, takže já jsem za to jenom rád, že když vypadneme s Liťákama, tak prostě pak můžu rád i v Chomutově, co nejdůle to půjde, takže to je určitě super.